Jak správně postupovat, pokud jste ještě nikdy nemalovali? Nikdy jste nedrželi štětec nebo malířský váleček v ruce? Nevadí. Naučíme vás malovat jako opravdové profesionály. Poradíme vám, jak na to. K malování potřebujete několik jednoduchých pomůcek. Krycí plachta na podlahu, lepící papírová páska, krycí folie na dveře a nábytek, tmel Jubolin Reparatur na opravu drobných prasklin a děr, brusná houbička, brusný papír nebo mřížka hrubosti 100 až 120, vanička nebo stírací mřížka na barvu, plochý štětec šíře 5 až 7 cm, štětec zárohák šíře 5 až 7 cm, malý váleček šíře 10 cm a velký váleček s krátkým nebo středním vlasem šíře 18 až 25 cm. Penetrační nátěr Acryl Emulze v případě, že stěna sprašuje. Nejprve zakryjte podlahu, nábytek a místa, která nechcete malovat. Zbavte stěnu prachu, nečistot a pavučin. Oblepte krycí páskou rámy oken a dveří. Před malováním problematických míst, jako jsou vypínače a zásuvky, vypněte elektrický proud. S odmontovanými kryty vypínačů a zásuvek bude výsledek malování lepší. V případě, že nechcete vypínat elektrický proud, zásuvky a vypínače oblepte krycí páskou. Tmelem Jubolin Reparatur vyplňte drobné praskliny nebo díry ve stěně. Pokud vaše stěna sprašuje, použijte penetrační nátěr. Staré nekvalitní nátěry zcela odstraňte. Penetrace podklad zpevní a sjednotí jeho savost před nanášením barvy. Po zaschnutí penetrace vyzkoušejte na nenápadném místě malý vzorek barvy. Zvažujete-li sité barvy, vybírejte raději o jeden tón světlejší odstín. Na velké ploše působí barva tmavší. Jako první naneste barvu štětcem nebo malým válečkem po obvodu všech stěn, pod stropem, v rozích, okolo oken a dveří, vypínačů a zásuvek. Postupujte od zhora dolů. Jaké množství barvy? Hotové odstíny barev Jupol Trend a Jupol Junior vystačí na cirka 20 metrů čtverečních plochy. Nalijte barvu do malířské vaničky nebo vědra. Namočte váleček několikrát do barvy a otřete o vaničku nebo stírací mřížku. Váleček nasazujte uprostřed výšky stěny a barvu nanášejte systematickými tahy nahoru a dolů. Po každém namočení válečku začněte nanášet barvu o cirka 1 až 2 šířky válečku dále, než kde jste předtím skončili a vracejte se zpět. Nakonec barvu sjednotíte tahy válečku zhora dolů. Pokud je nutné nátěr opakovat, druhou vrstvu nanášejte minimálně se 4-hodinovým odstupem. Opatrně sejměte všechny krycí pásky. Užijte si nově vymalovaný byt a malujte víc s barvami Jupol.